tady nemá moc nábojů do AR kameny, má Vrax hodně, Vrax má taky málo, ten má taky málo, ty mohl dát třeba 30, on navadí. Ok, kam půlna zóna? Ok, no jakoby zóna půlnula asi všem, čím to na to? Tady je dosáhle dead side a zóna půlnula sem. Oni by potřebovali vzít prostě ten high. Buď potřebovali vzít high, anebo zahrát perfektně prostě perfektně ten takový mid low ground, že prostě budou rotovat a každý movement se vyjebou třeba jedno trio a zajebou prostě 12 killů v těch rotatech. A nebo zkusit vzít ten high, no. Je to zdravá, jasně. 115, 115, zatím jsou 59 below. Ale teďka jich cípne jeden týpek, tak zmizne, stanu se, ne? Aha, nezmizne, aha, takže jsou piči. Potřebuje ještě 10 lidí umřít. Ale to začne za 30 sekund, tyko, a to by mohlo cípnout. To cípne, podle mě. Jsou 18 buff. A už jsou buff. No, oni dali hity během toho, co si to seklo. Vezme ho Vrax. Nice minuso. Pojď na první. Nice. Ne, on dostal. On za 30 a jim do zad. Ne, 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 ne. On se ho hned nahoru, teď pryč. Ok, dobrý, Vrax chilluje, snad. Popni flopper, flopper, flopper. Ok, dobrý, Vrax chilluje. Huty někoho vyjebal, huty někoho vyjebal, vidím v kill feedu. Ok, dobrý, kámo. Tak už jsem si myslel, že to je over. Dobrý, huty finishuje někoho, asi nejspíš. Dobrý, jsou u sebe, jsou u sebe. Jsou u sebe, nevím, jestli už vzal, ne, jestli vzal i minikill, nebo už měl. Mačur. Dobře, tak to pošli znovu u sebe. Dobrý. Vrax má 300 matra, kolik má hoty. OK. A miny. OK, už nemají moc matra, potřeboval nějaký ref, než zajebat. Potřeboval nějaký ref, než nějaký, buď nějaký staklý solo, nebo trio. Top 7, top 7 jsou. Třeba by nějaký refresh, kam má Hydra pořád žije, do píče. Tak co? Hlavně ať někomu zase nespadnou do boxu, kam pole movinga, zpátky, tak na půl. Jsou top 6, kam potřebuju odchytnout to. O, oh, Vrax dostal bombu, jak svině. Jsme tam až pidou in, to nemá matra. No, in, on za 48 jenom. Škoda, že mu nedal třeba max damage. Ok, tak nic, mine. Ok, mine zatím jsou u sebe, jsou na ultimate low. A nemá matro mine. Mají zase cipnout na to, že nemají matro. Ok, mine jde někomu. A škoda, zkusil ten. Nic jinému mu nezbývalo. Ulti možná. Ne, říkej, že teď se to sekne. Ok, nice. A ulti někoho knocknul a nesil finish note. Škoda, kámo, top 3 dali. Top 4 byly, top 4 byly. A myslím, že 3 killy nebo kolik. Ok, kde je nahoře? Ok, tyhle ještě nevyhráli, to nevím kde. Dobrý. Není tam ale ani Andilex, ani iDrop a tady tyhle, takže... Už vyhráli, já nevím, asi jméno mi zapamatuju. Oh, no way, on to klačil ten týpek z low. On to klačil ten týpek z low groundu. GG. Škoda, že to nevyhráli, no. Prostě jednou hru jim tak rychlo Storm Surge a mně přijde, že pořád cípají legit na to, že nemají matro, kámo. Tý zóny. Kámo, ten týpek měl jedno. Kdyby píknul o sekundu dřív, tak má kill. Lucky. Jo, popnul to nakonec a vyskáče nahoru. Oni jsou splitnutý, kde je mini? Ok, spadlo to esko, takže už mě spadl net. Ok, dobrý, jsou spolu. Nice. Rotli to, ale Vrax má jakoby 100 matra. Huty má 70. Nice! On je přebral, a to je ten týpek, co je low. To mají jeho, Huty, pojď. Dobrý, hlavně, že vzal tohle, ať mají refresh. Prosím, že byl stack. OK, 500 matra, aspoň něco. Dobrý refresh. Ještě. Dobrý refresh. Škoda, že se jim nepodařil chytnout i toho druhýho. Který ho Vrax málem nezabil předtím. To jako už by hodně chillovali, no.
A aspoň nějaký makrolepší než nic. Tady ten refreshing třeba díky němu přežil o jednu movinu víc. OK, konečně jim tu nula kámo zóna. Dive in, nevím. Musel by zajebat pořád na jed... Musel by zajebat nejvíc takt trio a dát a jít na high. Novej. Oni zkusil upušenou hardfinda. Nice, protože mu dám za reversa. Dropnuli. A jsem to nevyšlo, co? Jako dobrý, on mi nedostal damage. Nevím, jestli někoho knocknuli, ale ne, protože je to opožený. Ne, iDrop ho knocknul nakonec hardfinda. O, oh, škoda, kurva, ten iDrop, kámo. Pořád žije do piči. Třeba bych cítnul jednu hru. Nebo aby ho nejlíp mi nezajebal. Jako oni můžou zkoušet. Oni můžou zkoušet, ty, super, mám neviditelnou zbraně u Rexa. Oni můžou zkoušet tady ty replacy, dokud jim, jakoby to něco nebude stát. Takže to nebude stát matron, nebo nějaký extra healer. OK, první moving out, mají Storm Surge jako to matro, kámo, tohle už je druhá hra, co asi chcítnou kvůli matro nejspíš. OK, tady do něčím, něčím tarpem. Zkusí je boxfightě, to moc risky. Ale tady ještě nejsou zóně, tady vlevo jsou tady tři. Nice, vrch si všimnul. Nice, mini jednou knocknul, mini má refresh. A nevím, jestli se dostanou k sobě. OK, mini on finishnul. Tak, dostanou se k sobě, kolik máme z něho matro, prosím, ať má matro. O, oh, 10 buildů. OK, dobrý, přežili první movingu, ale jdou dál. No tak vpravo, vente ho, vente ho. Nice, týbej neslyší. Mají ho? Nice, mají ho. No jo, ale někdo cítnul, ho teď cítnul. Ne, Huty žije. Huty má jedno hlavka, žije. A oh, mini už je dead, ale. Mini je dead, to se splitnuli. Rex tady taky cítne. O, oh, škoda, kámo, top 10. Jak chce Andy Alexa spekit. Tady je iDrop, tady je ten iDrop. Čeknu zase iDropa. Jak se na to? Škoda, top 10, ale teď neměli tohle killu, teď měli asi jenom 4 killy. OK, to co tady má za loot? Tak ti se teď přitáhli kam loot z celý holoby. Není iDrop z Česka, ale jakoby jsou decent, jsou hodně good. OK, to co bylo, to byl left hand peak, ty koko. Peak, 6 killů. Rádi jo. OK, sorry, spojuješ bráška, mi líto. Má ještě harpunu. Ono má, ale iDrop někoho zajebal. Musí nějak popafnout. O! Oh, o, oh, škoda. A toho možná ještě odstříkl třeba, pak já musím na zónu. A nebude výšel z jídlu. OK, dropujou dolů. Ne, kámo, hořím to, hořím to. Naštěstí to není dřevo, jinak by byly v kundě, kámo. OK, tady tohle vezmu. No, tady týpek cítnu na dřevo, to byla maky. Dobre, vím, jsem zase ultimate blow, kámo. No way. OK, iDrop dostal one pump to, a toho nezvednou. Toho nezvednou už, no. A už jsou už zase jenom dva týmy, kámo. No, jsou 3v2, no. OK, on ještě něco přitáhnul, asi harpunou, nevím, co to bylo za bug. Kámo, ale oni hrajou strašně dobře. Novej kámo, že to ještě klačnou. Stol a Vejky dostal bombu z boku. Ukáž Kinzel. Oni se nechali, aby se vyhýlovali. Mám na sebe sát hardback. Škoda ty vole, škoda. Kdyby tam padnul vampump kámo, tak možná ještě by to zvládnul. Kdyby tam padnul fly, to vyhrál. Kdyby tam padnul ten vampump kámo, tak to možná ještě die.